Zdravím. Možná právě vy se štítíte věcí, jako jsou pavouci, hmyz nebo různí paraziti. U mě to třeba neplatí, ale pokud u vás jo, tak buďte rádi, že netrpíte Ekbomovým syndromem. Ekbomův syndrom je psychóza, při které si myslíte, že pod vaší kůží vám lezou nějaký paraziti, hmyz a kladou vám tam vajíčka. Jeden z příznaků je ten, že v uších slyšíte různé bzučení nebo škrábání. Avšak paranoia se stále stupňuje. Lidé, kteří tímto syndromem trpí, například nosí k psychiatrovi různé smítka, které na sobě najdou a říkají, že to je trus z toho parazita. Může se to dostat až do takové fáze, že si řeknou, že se daného parazita vyoperujou sami. Také můžete mít paranoju vůči jiné osobě. Například je znám případ, kdy matka zabila své dítě, protože si myslela, že uvnitř něj jsou paraziti. Syndrom se vyskytuje nejčastěji u žen po 40 a je to příznak binaurální poruchy nebo následky tvrdých drog. Podívej se také na můj hudební účet, kde najdeš hudbu, jako je trap metal, takže pokud máš rád tvrdou hudbu, tak se najdeš v tom. Děkuju moc.